Čau čau lidi, já vás tu vítám u dalšího dílu. Dneska se podíváme na tarantuly, které se bude představovat na kasinové město, jako by město hříchů, na které se, kde se budou jenom samé hotely, kasína, bary, kluby a další takovéhle podniky. Nám ještě zbývá ale udělat jedno. Udělat to, aby to fungovalo. Já potřebuji funkci tohoto. Tím pánem se teďka musím udělat krásné rozložení dolní, kde dole rozložíme výjezdy z dálnice. Napojíme to na místní síť, kde se budou táhnout kasína a možná, že i nějaký větší podnik, no, větší podniky, jako je veletržní centrum a nějaký i památky, tam můžou táhnout. Náš úkol je prostě udělat krásnou dáku. Vypneme si věc. Napadlo mě, že bych si udělal takhle klasickou dálnici. Ale musel bych to dát trochu pod zem. To by nevypadalo jen tak nejlíp. Musíme to nějak, aby to bylo hezčí. Pokusíme se to udělat nějak. No nějak takhle, no, aby to nebylo přímo šikmo dolů. Protože nechceme, aby to nějak, aby to nějak vypadalo. Aby naše kasínové město vypadalo nádherně. Aby každý z občanů, co budou bydlet jinde a tady, se do toho mohli vrátit a spokojeně bydlet. Napadlo mě taková přesmička, bych tady udělal. Tak ji právě zkusím udělat. Na nějakou silnici tady musím udělat, aby to vypadalo. Tady budou baráky, kde budou lidi bydlet, tady budou kluby a tak podobně, jak jsem říkal. Tady musím rozmyslet, jak na to, nemám to vůbec rozmyšlený ještě. Je taková, jak to říct, takový divný, že nevím vůbec, co udělat. A je to takový špatný verka, tak to smažeme. Tak. Thank you.
to ani nevychází. Kolo už jezdí nějaký auto. Jenom přes region, který jen tak asi projíždí. A ty jezdí do dalších regionů. A ty pak do dalších a dalších. Já jsem si udělal takovouhle kolonku. A já to bude lehčí potom. V skutku je to lehčí. Napojení. Tím pádem oni můžou takhle jezdit. Tady odsud by se mohli takhle dělat, abychom měli okolo vody. Tím pádem bych si tady musel teďka ze začátku vystavit jednu věc, kterou ještě vlastně máme. Vystupněnou už asi. To potřeba na lodě. Abych podle toho věděl, jak jsou velké silnice. Pádem to tady chci nějak měřit. Jestli mi to nechce otočit, to netuším. Ale teď už se to do kruhu chce točit. No, je to takové divné. Musíme se nějak o to poprat. Tady budou kasína. Já udělám ještě jednu vrstvu, protože si nemyslím, že kasína pokryjou celou tuto vrstvu. Tady bude někde elektrárna, protože to je taková spoutí a nikdo by tam stejně asi nechtěl jezdit. Bylo by to takový zapomenutelný a tím pádem ani by se o to moc lidí vlastně nestalo. To o což nám ani ne. O což mi ani moc jako, no co mi jde, no co to říct, o co mi docela jde, tak to říct. Thank you.
Už to nějak rozdělíme, chodíme, ty kasy asi budou velký, zatím jsou asi moc malý. Tak to takový jako asi nemoc to jako nebude, no. Tady budou nějaký mosty určitě předělaný a by to spojovalo. Taky mi teďka něco napadlo. Chtěl dát jakoby na most a aby to mělo hned tu skálu, ale to asi nepůjde tam. Tyjo, to bude těžký nějak asi. Nebo pod tím by to bylo, tak aby se to připojovalo a hned by byl tunel. Jakože něco tam chytlo. To taky pořádně. Tak. Jo, to je přesně ono. To jsem přesně potřeboval. To je moc malá plocha na to. Moc se mi to nelíbí. Jak to udělat? Já. Nejspíš asi to udělám zatím takhle, ale budu to plánovat změnit.
Tak to nebude, tak to ne. Vlastně. Jo, dobrý už je to. Dobrý, jo, to je dobrý. Ty pořádně nekoukej, tady je ta voda, jo. Voda, kde je voda? Jo, už jsem, no, jak ten týden vlastně nebyl videa, tak byla hodně práce, jo. No práce, škola, no. Mě tam bylo toho, tak tady nesmím dělat vodu, to by bylo, to bude elektrika a bahno, a teda bahno. Zatím se tam bude dávat ten odpad. Obrátce bude odsud. Je nádhera. Já myslím, že to vypadá celá teďka hezky. A tohle se mi nelíbí. Nemám nic postavení a to opuštění, tak to vlastně nebude prodělávat. To je špatná volba. Teď jak to bude vyřešit? To bude asi napojovat. Tady by mohla být třeba stadion velký.
Ten výjezd bude asi nejsledovaný, to je jasné. Já si třeba tady v tom okruhu můžu dělat cokoliv, takhle. Nebo nějaký otočky. Parem, ty otočky bych mohl zkusit, no. Ale ještě nemáme udělaný nahoře plochy. Už jsem plánoval udělat klasickou. Tak. Co tady udělám tu? A průvodce mi řekne to. Ne? To nechci. Ten běžný. Ne, to je takový křivě, co? To bude nějak vyrovnat. Udělám tak narychlo, tam bude takhle bloky a bloky, bloky. Pokud jsem se to nějaký dělat. Nevím. Co tam tak dělám, nevím, co dělám vůbec. Doprava moc nebude zaplněna a tím pádem jenom semafory jsou tady. Tady na těch hlavních a jedině tady jsou, no. To je všechno. Tady bude starost mít si kancelář. Chceme mít, viděl na celý město jako. By mohli zaměstnanci vidět, co se děje a kdyby se případně něco stalo velkého. Uvidíme, jaký to teďka bude. Někde vidět, tak tady to asi nebude jediná taková ta zkratka.
Takhle. No, myslím, že to jsme udělali docela dobře, no. To bude vypadat takhle tady, ale možná je to bude vypadat jinak. Fakt se netuším, ale nepotřebujeme tu moc bohatky, no. Víš, pár by se jich tady hodilo. Vlaky máme ve všech městech, myslím, že jo. No. Úplně nádraží, co udělám. No, nebudem potřebovat, až na něj vyděláme lidma, tak teprve. On to vyšlo úplně přesně, to je dobrý. To je fakt dobrý. Vždycky dělám. Dáme tam naftovou. Nafta nebo uhlí. To se nám nevejde, to taky moc nejde. Tady bude vodárna. Takhle. Spadní vody může být to tady. Takže nikde jinde asi potřebovat nebudeme. Zrychlíme si čas, ať oni teď přicházíme. Teď se musí město jenom vybudovat. Já myslím, že to pro dnešní díl je to všechno. Viděli jste návrh města Tarantula, kasinového města. Začínají se stěhovat pro ně lidi a to je dobře. Já se ozvu v příštím díle, kde budeme pokračovat v budování této úžasné věci, které jsme si naplánovali. Prozatím se mějte.